Čau, Mel. Pěchuj to tak, jako kdyby si pěchoval tisícovky do poštáře, jo? Se zvoní. Ale zvoní rychle, nástup. Co na sebe? Nástup. Starý šigelit. Tak jedem. Chlapci, už zvoní, ticho, zvoní. Počkáme, až dozvoní. Pláštěnka ready. Tak, jsi ready? Ty jsi ready? Ano, ano. My vás vítáme. Ne, vítáme, počkej, to musíme jinak začít. Čau, Bel. Začneš to? Já ne. Tak ahoj přátelé, my vás vítáme u našeho dalšího nového videa. A tentokrát jsme opět vyslyšeli vaše komentáře, vaše maily a uděláme takzvané trumpské cigáro. Trumpské cigáro je taková bomba, která se hází vlastně často na grill a já ji mám taky velice oblíbenou jako pochoutku. Takže my si dneska vyrobíme takový trumpský cigáro. Co na to všechno tady kuci máme? My tady máme nějaký hovězí, vepřový, nějaký to kořeníčko a to trumpský cigáro tam je pře vás spíš hovězího masa. Takže co my tady máme, kuci? Hovězí přední už nableté. Ano, na 4 mm. To je jakoby na spojku, tak. A tady ty dvě misky budou teda na vložku a tam máš co? Tady máme ořezy z bujčku, zopracování a tady máme hovězí přední ještě nenableté. Tak, super. A co my ještě budeme potřebovat teda za koření? Máš to tady připravené všechno? Tohle je mletý. Koriandr, tohle je drcený. Drcený kmín, černý pepř, mletý. Tak a tady máme hlavně kvalitní papriku. Jo, je to molnár vlastně, je to maďarská paprika. Jedna je sladká, jedna je pálivá. A skopová. Máme tady co? Skopová střeva. Tak, máme tady skopová střeva, ale pozor, tady na to trumpský cigáro je potřeba mít větší průměr. Takže nejlepší je průměr 22 až 24. Jo. Na vinou klobásu jsou uší a my jsme právě koupili ty silnější. A jsou to vlastně střeva vhodná na to naše trumpský cigáro. No a pak ještě nesmíme zapomenout, že samozřejmě potřebujeme sůl, máme obyčejnou a máme česnek. Můžete samozřejmě použít i česnek sušený. My teda používáme čerstvý. Jo, takže důležitý je hlavně ty kvalitní suroviny a kvalitní papriku, protože ta paprika tomu dodává pořádný grády. S tím, že teda my si dneska uděláme trošku pikantní, takže tam použijeme i pálivou papriku. Pokud byste chtěli tady ty osvědčené papriky, které já teda často používám, tak mrkněte na gastroveselý.cz, tam uvidíte a můžete zakoupit i za dobrou cenu celkem. Já tam teda nakupuji, protože to máme tady v Ústí hned tu prodejnu. Tak kuci, my začneme s tou samotnou přípravou. Takže my si ty kousičky tady těch ořezků z toho bučku a to přední maso si rozkrájeme trošku na menší kusy, aby jsme to mohli promíchat a pak to celý semeleme na 6 mm, jo? Jo. Takže si to kluci nakrájete na menší kousky, tak aby jsme to pak mohli hezky prosolit, dát tam to koření, promíchat to a pak to zároveň se všema těma kouskama projedeme 6 mm šajbou, jo? Ano. Takže máme to nakrájené na menší kousky, můžete si to klidně smíchat do jedné nádoby, dejte si to do nějaký větší a budeme to v tom potom míchat, jo? A musíš tam dát i to hovězí, to si nebude vejít, dej si do bedinky nějaký, jo? A prosím tě, zvaž si ještě přesně, kolik máš přesný množství, aby jsme pak naváželi koření přesně, jo? Tak to sesypte do bedinky, kuci. Ještě si musíte navážit vodu, tam ještě budeme přidávat, jo? Kuci, mezi tím si namožte ty střeva do vlažné vody, jo? Vyprat od té soli a dá do vlažné vody. Dobře. A dá do misky. Tak, dej tam 6 mm šajbu, máš to napsané na té šajbě, jo? Z boku. Tak si navaž to koření a sůl. Použijeme obyčejnou sůl, protože tady u těch klobásek klidně obyčejná sůl může být, minuluj to. Tak dáme sladkou papriku, jo. 6 gramů. Říkáme, kvalitní paprika je prostě základ, jo, tady u těch výrobků, protože
Bez toho jsem to blbě rozdělal, hele teď. Tak jsem to chtěl právě z toho taky načít. Tak, dobrý, máme. Teď dáme pálivou. Takže budou malinko pikantní. Tak, dobrý. Dováž ten zbytek. Ještě mám to. Stačí, musíš to vážit přesně, tak jdem dál. Takovou lopatu si raper. Tak a posledně ten koriandr až je česnek, viď. Takže tam vysypeme koření. Dáme si tam vodu. A teď to pořádně důkladně promícháme, jo? Tak a pořád to promačkej, promíchej to. Zapni ty tvoje vrtule. Zapni tam ty vrtule a jeď jak vrtulník. Vedem si na vrtule a rozjeď to trošku. To je pomalý tempo. Říkám, že by nikam nedoletěl. Ty se ještě ani nevzlítl, ty vado. Teprve zahříváš motory, ne? Hodinu později. Už to máš? Ne. Tak ještě další hodinku. Dobrý, hele, hodíme si to do mlínku. Máme to teď na 6 mm připravené, jo? Takže celý to přemeleme. Tak jo, hele, můžeme to namlít, jo? Půjdeme už šťouchadlo. Takže to sestav, teď si tam pedál a teď uvidíme, jestli to veme i na tu slabou trubku, jo? Jakože by mělo, že jo? Tam se mě dost lidí ptalo, jestli tahle mašina utáhne i slabou trubičku, když je tam hustý dílo, jako máme teď na tu klobásu, takže se přesvědčíme, jestli to utáhne. Utáhne, vy? Já si myslím, že určitě. Co některý tady ty narážky neutáhnou takhle. No ty levnější, jo. Takhle, no ty levnější neutáhnou jakoby to dílo, protože jak je ta slabá trubka, tak je velký nápor na to. Takže některý to neutáhnou. Připravil jsi slabou trubičku, jo? Připraváme namočený, super. Šup s tím do narážky a pořádně to pěchu, jo, ať tam není moc vzduchu. Pěchuj to tak, jako kdyby si pěchoval tisícovky do polštáře, jo? Kdyby to pane mistr vzal, ale... A někdy se to může poštěstit, ale... A na poslední viděl tisícovku tenhle týden. Bude šikovný řezník, tak bude pěchovat tisícovky do polštáře potom. Možná. Hej, Kubo. No tak. I ty, Edo, až budeš šikovný, se vyučíš, odevřeš si svoje řeznictví, ale... Tak to tam budeš pěchovat. Já pane mistr, všechny tisícovky pěchuju do kola. Do kola, jo? No, a do kotla. On tady totiž Eda má kolo, favorita. Z Alberta, takže no, to pěchuje. Rve do toho koruny teď, no. Skoro z Alberta. Počkej, no. A je to hezky kolo, ale. Mám nový pane mistr, ale už. Jsi říkal, už má se jiný, jo. Měsíce má dva. Si pak mi ho někdy půjčíš, myslíš, že by to vydrželo pode mnou? No pane mistr, tak můžeme natočit nějaký video. Máčkej pedál. Můžeme pane mistr natočit nějaký video. Natočíme video, jak jedu na kole, jo. Mistr se učí na kole, skáká. Já už neumím jezdit, ale asi. Já už řídím jenom auto nebo autobus, takže. Nebo koloběžku. Tak Edo, naraz si na trubičku střípko. Nadej si to na trubičku. Jednoduše, jo. Uzlik tam je, dáš si je trošku dopředu ty střívka a budeme hezky, nebudeme to přetáčet, takže pojedeme hezky takovýhle, ale pojedeš to pomalejš na tu desítku, aby si tam neměl vzduch, aby ten vzduch se stačil vlastně doleva tady vytlačit tomu střívku, protože vzduch tam nechceme mít, jo. Takže můžeš jenom pěchovat hezky tvrdší, protože je kroutit nebudeme. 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 Ty jsi nikdy neviděl tramský cigáro? Ne. Uděláme tam uzlík. Jo a takhle to je celý, takhle to budeš narážet jenom. Ano. Podej mi tu hulku, nebo tu tyčku, já ti ukážu. Jenom se tam navlíkne, jako kdyby si dělal prostě točený salám. Pamatuješ, jak jsme dělali točený salám? Pamatuju. Takže si to jenom navlíkne, jenom buď se to dává do spirály, anebo se to může i takhle pověsit, jo. To je nejlepší, to se nemusí vázat. Nemusí se to vázat, přesně. Ale zase, když to tam budeš takhle věšet, tak musíš zase to v té udílně rozvěsit tak, aby se to nelepilo na sebe, jo? Takže klidně udáš takhle do spirály.
No a pak to v té udírně hezky rozvěsíme, jo. A s tím si pak poradíš udírně, jo. Takže teď si to jen tak lehce si to tam takhle namrskej a jedem. Připrav si tam střívko a jeďte sami kusit. No podívejte se na to, přátelé, vypadá to fakt nádherně. Fakt to vypadá krásně, jsem na to zvědav. Vidíte, že si ta Natáška s tím hlavě poradila. Vůbec není zná, že by tam byla slabší trubka. Ukaž, jak jsi to vymňouk. Kubo? Tam jsem to vymňouk. Jo, krásný je to. Krásný tramský cigár. Máš to trošku delší, to se nám to nevejde, ale to si upravíme v pohodě. Máme naraženo. Dali jsme do udírny. A teď si napíchneme mítr. A dáme to udit. Zhruba tak první 3/4 hodinky až hodinku dáme na 65 stupňů, aby se to hezky osušilo. Až se to osuší, zaudíme zhruba půl hodinky, hodinku a pak zvýšíme teplotu na těch 75, aby v játře jsme měli potom 72 stupňů a máme hotovo. Potom to musíme zase opět chladit ve studené vodě, jo? Dobrý. Máme krásně osušeno. Teď tam zapneme kouř. No a my máme hotovo, takže můžeme vyndat a dáme schladit do studené vody, jo? Otevřit to co nejvíc. Tak, a to můžete hezky do vody schladit. To má aspoň 100 kilo, ne? Tam. A klobásy. Tak přátelé, my máme hotovo. Teď už stačí jenom ochutnat. Tak hele, Edo, nařízni to. A ti půjčím tady nůž a prkínko. Nůž je asi tvůj, stejně jak vy. Nůž je můj. Udělám takhle vzorek tady. Pojď to nakrojit, pojď. Tak, jedem. Zvolní. Tu ruku vždycky na stranu, aby ho vidět, co tam jsi nakrojil, tak. Nemusíš takhle před ruku úplně, ale taká je mozaika, pěkná, vidíš, ještě to nařízni dvakrát, třikrát, podle okousáno, to si dojez. No, okousáváš. Já si jezdu. Lukáš, já to nakrojím teda. Dojez to v klidu, ať ti nezaskočí. To je výhoda leváka, vidíš, že je krásně vidět. A myslím si, že se nám to zadařilo, co ty na to? Jo, skoro vidí. A nemohu koštovat. Jsem tam. Já nevím, co na to jo. Tak pojď ochutnat, pojď. Dobrá, viď? Výborná. Přátelé, to se nám zadařilo, si myslím. Nepotřebujete kutr. Super. Tam krásně to koření cítit, viď? Pá pikantnější malinko. Je trochu pálivá, no. Super. Přátelé, my tady máme ještě nějakou prácičku s Edou a s Kubou. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte tam hodit like, odběr, zvoneček, ať vám nevíte další video. A sdílet ještě, nezapomeňte. Zapomeňte hlavně sdílet a komentovat. Budeme rádi za váš komentář, jestli takovýhle taky děláte doma, jak se vám to zadařilo a tak dále. Takže my se na nás budeme těšit u příštího dílu, mějte se krásně. Dáme si tady svoji prácičku. Jenom jo, pane. Ti stačí, pane. Tebe.